Ahoj lidi, dneska tady máme video, kde dneska budeme rozbalovat ten stolípek, kde už trošku rozdělat, jsem se chtěl podívat. Až jdem na to, tak tady speedrunově to. Takže jo, to. Faktura. To se pak přečte. Máme tady nějaký napis, modrý. Já už jsem neměl. Možná to překazím, ale jsem tady zase. To nevadí. Jich tam je. Komu? To je to lízatko. Yes. Tak to máme tohle. No to lízatko má dětství. My jsme měli ještě tohle. A tohle. To mám ještě obaly. Požitek. Mám zbývá ještě nějaký prostě stál 200 korun. Bublinková forma. Tohle to spadá. Ne, to jsou stále 15 korun. Já přijdu pro mističku, takže tohle to je ta vůně, kamo. Tohle je moje dětství. Tak, zase jsem přemýšlel takový menší střih. Tak. Takovýhle modrý, kámo, to je hrozný. Jdem na to. 3, 2, 1. Pohodě. Ne, brutálně kyselý. A jako přijde spíš bez chutě. Jako nedával bych si to každý den třeba. Ale teď to začíná. Mně se to chce normálně plakat. To je tak kyselý a hnusný a pálivý, ty vole, dohromady. No jo. Wait a minute. Tak mám tady takhle mléko pro slabé žaludky. Mám takhle dip. A víte, co mi připomíná strašně kakao a podmasku? Já vám to povím, jo? Já jsem si vždycky dělal kakao sám a já jsem si nepřečetl mlíko a to bylo pod máslí. Pak jsem si říkal, proč je to tak hnusný, to je... No, prostě to. Tak jsem to vylil a pak jsem zjistil, že to není mlíko, ale pod máslí. Kamo, já jsem... Kámo, když je 7 let, tak